Zdarec. Mám tady traktor S4 MK3. Najítej polep z djskins.com, německá stránka. Strašný randa různých polepů. Včetně toho, že si kompletně můžeš navrhnout svůj. Můžeš si tam nechat dát svý logo. Můžeš si tam nechat odebrat jejich logo, můžeš tam nechat dát logo výrobce, to znamená v tomto případě by to byl Native Instruments a podobně. Ten karbonáček taky nevypadá špatně. Nebo toto je brushed metal. Je tam toho spousta. Je tam toho strašná spousta. Já jsem opravdu nevěděl první, který si vybrat. Tohle byl favorit. A ještě je tady někde nějaký určitě, ale nakonec to vyhrál tenhle ten skin. Záměrně ho otevřu, aby jsme se podívali za A, jak to bude barevný, až to unboxneme, za B, z jakého materiálu to bude. Takže pojďme. Já jsem strašně zvědavý, úplně neskutečně moc, jo. Se cítím jak malý děcko. Share your love. OK. Tady máme ještě how to skin. Nice, perfektní. A ještě tady mám, ježišmarja, tady toho je. I'm a DJ, not a jukebox. Super, dobrý. To je dobrá nálepka. Co to pro boha je, ukaž to. DJ at work. OK, tak já si ještě dlouho nebudu říkat DJ, ale nálepky se možná časem budou hodit. Až budu ty ženský, víš, odhánět minimálně nějakou tyčí nebo něco. Protože prostě budou úplně hotový z toho, jakou muziku mixuju. Což se asi tak ještě dlouho nestane. OK. How to skin. Očistit, poťupkat, jasně. Jo. Není na tom 100% něco zmrvit. Je to lehký, nemusí se toho bát. Jo, jasně. Pozor, nechceš to zmrvit, protože ten skin je docela drahý. Ten skin stojí nějakých 1900 na naše. Ale měl by to být velmi, velmi kvalitní materiál. Wow, tyjo. A hlavně oblepíš tím celý DJ pult. Ta vůně, tyjo. Cajk, tomu rozumím. Budeme muset posondávat slidery a podobně. A lepí se jeden oddíl za druhým. Takže očešeme to, pak to na to půjdeme polepit. A ještě jsou tady boky, zadek a tak dále. Boky, zadek, předek. Zadek. No jo, no. Ale vypadá to fakt pěkně. Je to v matu, což se mi obrovsky líbí. Není to v lesku, protože ten lesk by na to byl asi hrozně protivnej. A je to opravdu silná folie, která se hned tak neprošoupe. Mají to prý z několika vrstev, tady to mají ukázaný na webu. Matový finish, potisk, vinylový film, jednoduchá strukturovaná folie na nalepení. Během chvilky sedne, během hodiny už sedíš, jako jde těžko sundat, během jednoho dne už je úplně parádně a během 14 dnů už drží prostě jako přibitá. Takže my si traktora vypneme, odpojíme. Máme tady celý traktůrek. První, co je potřeba sundat, jsou všechny šavle. Na to skvěle, ale absolutně skvěle pomáhá vidlička. Velmi jednoduše, bez nějakých komplikací. Jenom si pamatovat, co si kam dál, co kam patří, ale myslím si, že tady to není problém. To je úplně v klidu, tyjo, prostě vidličkou na DJ pult, na DJ kontroler. A to si myslím, že všechno, co já potřebuju sundat. Teoreticky bych mohl sundat ještě tady tyhle ty čudle, ale myslím si, že to nebude potřeba. Nebude. Jo, tady jsou velký výřezy, abys nemusel tyhle ty čudle sundávat. Ale jdou taky sundat, úplně normálně jsou tam naražený. Jo. OK. Teď to musíme očistit od veškerého prachu a když tak to ideálně i vyfoukat. Do
Dobrý, pak to profoukneme ještě jednou. Mírně navlhčený hadřík. Jdeme to celý fakt jako poctivě očistit. Jo? OK, teďka bych to ještě jednou profouknul. A já si myslím, že můžeme jít na to. Začal bych fakt tím středním dílem, který se tváří nejkomplikovanějc. Co jsem já vystudoval z jejich návodů? Neoddělávej to násilím. Ať to neroztaháš, nevytaháš, jo, ať se ti nestane, že tě to pozlobí a nebude ti to potom sedět, protože to prostě bude vytahaný. Dotyky prstů a podobně tomu nevaděj, to je absolutně v pohodě. Já se bojím, já se fakt bojím. A normálně, co jsem se díval, tak to na to borec úplně v klidu hodil. Jakože prostě přišel a takhle to na to kydnul. Jo? Já nevím, jestli jsem nebo nejsem úplně přesně. Poťupkávat, chápeš. Kdyby ses někde netrefil, můžeš se furt opravit, ale já myslím, že sedíme perfektně. Já bych řekl, že sedíme na první dobrou, strašně lehko se to lepí, tyjo. Fakt hrozně lehko. Já očekal jsem, že to bude mnohem komplikovanější se trefit. Fakt jsem čekal, že to bude mnohem komplikovanější. Že to bude mnohem méně příjemný, že prostě to bude stres a nervy a ono to tam sedne jak zadek na hrnec, tyjo. Wow. Tak to je jako obrovský překvapení pro mě. Já jsem z toho byl opravdu hrozně nervózní. Říkal jsem si, tyjo, co když to skončí nějakým fiatem, nebo fiaskem, nebo čímkoliv jiným, chápeš? A ono to tam sedne prostě jako hrc prc. A je to. Jo, to je perfektní. Tady čtu v chatu, že to bude vypadat velmi dobře. Nejenom, že to bude vypadat velmi dobře, ale ono to plní i ochranou, ono to plní i ochranný prvek. Jo? Co znamená, co to znamená ochranný prvek? Že si neošoupu ten základní plast. Tady tímhletím vinilem se protahat a prošoupat skrz zabere hrozně moc času. To bude opravdu jako trvat dlouho. No, za mě boží, tyjo. Fakt, já jsem absolutně nechápu, jak jednoduchá aplikace tady vlastně je. Pojďme levej dek neprohodit. I když by ty deky měly být identický, tak si je neprohoďte. Protože tam vždycky v uvozovkách to měli. Jo, tady musím hodně opatrně, bo... Ej, pojď. Něžně, bráško, něžně. OK. Je dobrý, že se to nechytí zpátky. Když si to položíš, tak se to prostě nechytne zpátky. Ops. Tak. Plác, plác. Šup tam s tebou. Šup sem s tebou.
Tak, tady se budeme muset odpíchnout odtud. Aha, že? Vidíš to? Průšvih. Ne úplně příjemná věc. Ne, musím kousek ještě doleva. Že znovu. A fakt to prostě nevytahat hlavně. Jo, toto už je takový méně příjemný. Toto už mě přijde takový víc náročný. Jakmile se chytnu tady, tak si myslím, že to bude cajk. Jo. Tady jsem za dobře a tím pádem už se strefit sem. Tak. Ok. Wow. Hej, to vypadá hrozně dobře, tyjo. To vypadá úplně trošičku jako kýč, ale fanfárovej kýč. Líbí se mně to. Ten střed šel teda nalepit absolutně nejjednodušejc. Mně se líbí, jak se teďkom takhle sedlo, prostě plesk a nazdár. Úplně to dosedlo celý to takhle dosedlo samo. Wow. Tak jako kdybych to na to jenom položil. Prostě takhle si to sedlo. To je fantastický. To mě teď jako hodně překvapilo. Prostě se to na to posadilo a konec. A nazdar. Řekl bych, že aplikace je fakt neskutečně jednoduchá. OK. Strany. Tady ty strany je docela dobrý lepit proti světlu. Líp na tu hranu vidíš. Okay. Jo.
Mě tam ta kamera dost zavazí, tyjo. Zadek si tam lepit nebudu. Tohle tam dávat nebudu, protože to vůbec nevystavuju. No a poslední věc zůstávají deky. Nebo deky. Jogy. No tak tady jsem zvědavej, tyjo. Tady si zase trošičku přirosvítím, jak na to vidím. Toho se trošinku bojím. Tady fakt jako nechceš jít s tím kolečkem na křivo. Co se vám líbí víc? Jog takhle? Nebo jog holej? Co vám přijde zajímavější? Půjdeme to zkusit zapnout. Teď uvidíme, jak moc poš to bude vypadat, až to zapnu. Tak pojď. OK. OK. Tohle. Zhasneme si aspoň jedno světlo. Zhasneme si i druhý světlo. Tohle se mně líbí. Tohle se mně hodně líbí. Je to vypadá skvělé, tyjo. To vypadá absolutně fantasticky. Já na to nemám co říct špatného, líbí se mně to. Je to malinko víc infantilní, ale líbí se mně to. Fakt se mně to líbí. Reakce toho jogu i s polepem je absolutně v klidu. Tak jak má být, jenom je takovej, teďko mně přijde, že je takovej jako víc kluskej. Že na ten kov, nebo co to bylo. OK. OK, dobrý, aplikace jednoduchá, snadná, rychlá. Já nemám nic proti. Líbí se mně to, to je první věc, fakt se mně to líbí. A ta aplikace šla jak po másle. Takhle. Takhle. Tyjo, fakt dobrý. Fakt to vypadá mega OK. Je to... Má to úplně jiný styl. Je to mechanicky ochráněný. A myslím si, že za ty prachy navíc k tomu dražšímu DJ kontroleru to určitě stojí. A řekl bych, že jako... Nedal jsem tomu úplně to nejvíc nejlepší ze sebe, ale hrany jsou OK. Všecko je mega OK. Možná tady úplně jako desetinka milimetru, ale to potom zapravíme, když tak, až se to pořádně chytne, tak to malinko třeba žiletkou zarovnat na hranu, ať je to OK, neprasit to dřív, než je potřeba. Za mě cajk? Za mě jako fakt super. Všechny ledky jsou na svých místech, jsou krásně vidět, všecko je průhledný, všecko je přesně tak, jak to má být, takže absolutně žádný problém. Boží. Jo? Nikde to není posunutý, nebo to nevypadá nějak ujetě, nebo něco, a teď to prostě nechat nějakou dobu sednout. OK? Odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, okomentovat, co si o tom myslíte a čeknout mý kofi. Mějte se hezky.
Užívejte si život, rozmazlujte se, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.